A já jsem kde? A já jsem Jaki a vítám k dalšího Robloxu tady s Vendou. Ahoj. Dneska tady zase máme dres a zároveň už máme i VIP, teďka jsme to vlastně kupovali a máme to teda na měsíc, to VIP. Je to upřímně celkem drahý a během měsíce to prostě teďka musíme hrát jak, no vlastně furt. Ano. Jdem se rovnou na to vrhnout, sbíráme tady i nějaký penízky, absolutně nevím, čemu to je, ale to zjistíme. Maki, téma je zelená. Zelená. Takže za penízky si kupujeme tady tohleto vzadu obleč za 5000, se zblázněný, to tady budu asi hodně. Počkej, jako co máš za peníze kupovat, nebo co? Tady je úplně vzadu máš takový jako zajímavý outfit, jo, ale vlastně za ty prachy si to koupíš. Rukavičky, ježiš, botičky, a jo, takže, a myslíš si, že tobě to zůstane na furt, nebo jako jak? To vůbec nevím, ale přidali i tady, prosím, že si můžete měnit barvu na sobě tvého těla podle normálně paletky. To je divný. To je cool. Takže vlastně uděláme takovýho šreka, ale my se jdeme podívat rovnou do VIPčka, protože když jsme si to koupili, že jo? Já už tady taky jsem právě, když má jak jsi zelená, to je fakt divný. Takže máme i obličeje, takže si, ježiš, tak tady strávím půl hodiny nad tím, že si budu... Vážně ještě make-up potřebujete za 350 robuxů, se zbláznili, ne? No tak to je škoda. No tak nic. Oh. Tak vezmeme asi nějakou klasiku, nějakou hezkou, co se bude hodit. Hej, tak to se mi celkem líbí, to co mám teďko na sobě, ty kráso. Počkej, já se... Budu taková... Je, tyhle ty šaty, ty jsou my můžeme dělat Lady Dimitrescu, pokud tam bude něco ohledně toho, že... Venda je taková královna, taková... A dobrý, ne, taková, Vojanda budu. Ne, no to nevím. No nic, já, jak to říct, tohle je hezký. No, Maki se bude asi koukám rozplývat jenom nad tím, že v podstatě tady má nové věci a nebude vědět, jako koukám dřív skočit, asi koukám, co? Je, to tak taky vidím. Upřímně, jako, nevím absolutně, do jaký barvy to dá. Já chci, aby to bylo trošku rozeznatelné, protože dělat to všechno v jedné zelené barvě se mi moc upřímně nelíbí. Takže to by bylo hlavně divný. To by bylo, ano, přesně tak, divné. Tomu si dáme suký. Máš nahoře nějaký uši, můžeš být jako ork, nebo... Čuč na mě! Ježíš, a jo, počkejte, čumte na to, to je divný. Počkej, já zase neču. Čumte na ty šaty, ježiši, no tak to je špatný, to jsme si vůbec neměli kupovat. To je fakt ne. Špatný. Ano, víte co, já sice tady ten náhrdelník bych měla mít takhle hezky tvé, proč tam toho je tolik, tak to dáme do jedné barvy, ale dala bych si jako něco fakt echt, proč tohle jako nemůže být tak výrazný, to je taková hnusná zelená. Se mi nelíbí. Se mi nelíbí. Ano, dáme to do bílý, protože absolutně nevím, jako co to má, no to je jedno. Někdo mi teďka napsal, to je, tahle ta košela, ježiš, ta je dobrá. Jo, to si už nemůžu oblíknout, já s ním, protože nejsem chlap. Dobrý. Dobře. Dáme si tady klobrc, tmavě zelený. Témě k tomu, tady tomu, co jsem si na sebe dal, tak vůbec mi nic mi k tomu nejde, takže si to dávat na sebe nebudu. Počkat, nesmím zapomenout vlasy, do prdele nepište mi teďka. Tohle to už mám, to já nechci, já chci vlasy. Vlasy jsou vedle vlastně. Vlasy. Máme tady nový vlasy. Počkej, ty nechci. Můj bože, ježiš, tak tohle taky nechci, to se mi taky nelíbí. Co byste si tam dala jako za vlasy? Tohle vypadá celkem zajímavý, jak jsem to dala jako do stejné barvy. Tohle, to jsem dala do zelený. Sakra, to jsem nechtěla, to je do černý. No to je paskvil. Zpátky, toho jsem si nevšimla. Mně se líbí celkem tyhle ty černý vlasy k tomu. Sice mi to jako nesedí tady vzadu, ale to už červente, jo, tak takhle to vypadá celkem zajímavé. Boty! Ježíš, člověk by zapomněl na boty! Ty by byly taky fajn, co? K tomu dáme rozhodně tyto černé. Ty vypadají velice, velice elegantně. Ano, ano, prosím. Co dále bychom si k tomu dali? Kabelku? O můj bože, ano, ale dáme to do černé se světla zelenka. Ne, tady to bude tmavý. Ano, tohle by mohlo být. Ano, to dáme světlý. To bychom, nevím, třeba tmavý, že jo, nebo nevím, co to tam, tohle to dáme taky tmavý a teďka ten označek. Jo. Bogu, dobrý. Maki je spoko. Maki je spoko a tady nevím, kdo to tady stojí, ale dělá takovou tu Monster Barbie. Možná nevím, jestli za vás to šlo, nešlo, ale taková Monster Barbie by to vypadá. No nic. Si jo, říkám, a tady co už znamená. Vidím ty uši. To je hustý. Cool. Takový jako Shrek.
vlastně šerka může to být. Takový šrek? Jdeme se podívat dál, co je tady. Hele, tady klasický tílko, kabelčička, já už asi tam nic přidávat nebudu. Celkem se mi líbí i ty červený nechty, ty mám nějak z minula a aspoň hezky vyniknou, takže no. To tam nechám. Taky mám, ježiš, no, červený. Tyhle ty boty jsou taky krásný. Jaha, oni jsou v tom asi možná hned ty ponožky, nebo to se mi zdá. Možná asi ne, ale dávat si nebudu. Tyhle ty boty se mi líbí víc, že jsou takový plný. A Vendo, tak ty vypadá, že hezky. Viď, bez legrace, mně se k tomu strašně hrozně líbilo, že mám jakoby takovou, no já ti to pak popíšu, co vlastně jsem jako teďko chtěl říct. Tohle tam není vůbec špatný, ale to mi přijde, jak kdyby holka šla na party na svatýho Patrika jenom, jo? Ale mně se to líbí, hezky ta i ta bílá pleť k tomu jako celkem i jako seděla, že to hezky vyniklo tady jako co, ten obličej, jo, Nicky a Muffinek, jako za mě za 4 chybí ti obličej, jinak byste dostali 5. Já dal 3, sorry. Vendo opět bude strašně přízdnej, což ale vůbec nevadím. Ale jinak dobrý, to se mi líbilo. Kdo půjde dál? Co to je? A málo zelený, na mě to je málo zelený. To je spíš zrska. Co se rozhodla, že na sebe trošku dá trochu zelený. Sorry, tady dám 1. Ne, jako, dám to jako je hezký, jedničku. Takže dám taky 2. No, já nemám no, jedničku, no. Já jsem dala 1, kvůli tomu, že je to strašně hezký to jo, ale je tam málo tý zelený. Je prostě, téma bylo zelená, třeba tohleto, všechno je do zelený, jsem spokojená, jo, dám 3. To je hezký. Jo, takže mi vůbec nevadí, že to má třeba, není to zelený jako my, jo, ale je to zelený. Ne, že to je, jsem tam nějaký doplněk zelený, to my nechceme, že jo. Ano, přesně tak. Já jsem hlavně zrovna, až mě uvidíš, no. Dobře. Kdo je teď? Ježišma, co je tohle? Tak tohle vypadá taky zajímavé. Teda trošku to vypadá, kdyby byla těhotná, ale já jsem zrovna chtěl zrovna říct, že proč tady máme těhotný mimozemšťana? Nevím. Fakt to vypadá těhotný, ale dávám 4, to se mi líbí. Ne, i když za ty boty 3. Já dal taky tu 3, ta růžová se mi do toho nelíbí vůbec. To byla taková růžovo-fialová, až jako spíš fialová. Vidíš, tohle to je monster dívka. Jo, to je podle udělaná Barbína. Jo, takže 1, promiň. To vůbec s tím nemá nic co společného. Jako je pravda, že tam je zelená jenom ten ksicht, jako to tělo. No, nic víc. Ale jinak, je to hezký, ale je to jenom zelený vlastně ta struktura. Dobrý den. Tak ty jsi taková sexy elfka. Viď, ale jakože mi se tam hrozně ale líbila právě ta blond, víš, blond do toho, k tomu, jako... jo. Rozhodně. Úplně vidím, pokud byste viděli Pána prstenů a někdo by tam byl zelený, jako elfové zelený, tak přesně takhle by to vypadalo. Viď, jako dobrý, jo. Ne? Dobře, co je sakra ta modrá? Jako kdyby tam bylo na výběr, že nebudu hlasovat, tak by to bylo právě teď, takže bohužel není, takže dávám 1. Já taky, bohužel. Malý loptos a žraloku, sorry. Musíte se asi naučit angličtinu. Prostě modrá Lali. Není zelená. Tady je Maki. OK, ty jsi taková, dejme tomu z první republiky mě přijdeš, ale jako zajímavý. A máme nějaký nový pózy. Jo, jsou tam jakože takovýhle animovaný. Dal jsem ti 4, Maki. Pro mě je to echt jako dobré, když dám 4, jo, však to vidíš. Jo, takže já ti dávám 5 a ty mi dáváš jako 4, tak to zkusil. Proč tam jako nejsem? Proč tam nejsem? Proč jsem až na 5. místě, prosím? Vlastně na 4. dalo by se říct, mm-hmm. Ale upřímně Venda byl hezký, ten se mi jako líbil. Chápu, takže všichni nadržovali Makině, jo? Ale... Nikdo nedocenil moji krásnou blondětou elfku. To je jako pravda, ale jako ty jsi to měl taky hezký. Jakože fakt. Jo. Maki, bejt tebou, dej všechno za sebe, nebo za sebe a hlavně potom dej rychle pryč tu zelenou, jo, protože to dopadne špatně, ty chceš být zelená. Čím to mám dát potom. Pryč, jo, tady. No to potom, až jako, to až jo, zelenou, na to nesmím jo. Zapomenout. Líbí se mi, že mám úplně takovou jinou zelenou než vy ostatní. Jo, no, my jsme taky mimozemštění, ty jsi takový šrek. Já jsem takový šrek, ano, možná trošku, kdyby tam byla i změna jako postavy. Tak bych si dala fakt jako vůclatou a udělala bych Fionu, ale bohužel to tam nesam. Jo, no, než to škoda hrozná, no. Vlastně takové jako tam taky dal. Fionu. Ježišmarja, Vende a Maki? Dobře, to dal Tom to tam dal. Takže prosím, já jdu udělat pořádnou rajdu z těch VIP, ne, ty bys jo, měl věcí, udělat jo? Kluka. Ne, no, dobře. Okej. Okay. Tak ty udělej sama sebe, já udělám sám sebe. No to dopadne špatně. Ježiš, takže jdu dávat kluka. Lidi, co bych si vzala já? Já bych si vzala na sebe tričko a tepláky, což tady není, takže to jsem háj. Ale... Hej, prostě někdo tam píše do chatu, že can someone explain? No jako jo, no jakože vysvětlit jako, no...
Je to takový divný téma, no, nebudu jako lhát, no. No, tady nejsou třeba kalhoty, všem jste si tady vůbec jako nejsou kalhoty. Tady by být jako, tady prostě nejsou jako, kalhoty. Ani jako pro mě, já tím pádem nevím, jako jaký se mám já dát kalhoty, ty taky na prd. Vidíš, čuž na to, já jsem si chtěl dát takovouhle hezkou poštěli, ne? A ono jako prdlajs, tak já jako fakt nevím. To jako nevím, jak to mám udělat, nebo šatičky si můžu dát. Nemůžu si dát ani na sebe šatičky, chápeš to? Co to je? Já vůbec nevím. No já nevím, proč jste nám takovýhle téma dávali, hlavně to je WTF. Dobře, tak já si dám na sebe mikinu. Jo, ale čuž maky, mikina s tou, s koší, jde celkem dohromady, víš to? Aha. To je celkem fajn. Dobře, tak já jdu ven a schválně zkusím tam sebrat to... nějaký... Oh, maky, tady jsou fakt pěkný šaty kusy. Venku, pojď vylez ven, pojď sem. Kde seš? Pojď sem. Tady, no. Pojď sem, hele. Čuč tady na tyhle ty šaty, na tyhle ty. Ty jsou nový, uhni, ty jsou nový. Ty jsou fakt pěkný, jako to je ale... za Robuxy, no tak to je pěkně trapný. No tak to je hodně, hodně trapný, no. Ale jsou opravdu strašně jsou, pěkný, jsou, jako. Jsou rozhodně pěkný. Jinak proč je tady spousta kluků, jakože dělají mě? Dobře, já to bude zajímavé. Víte co, já jdu do tepláku, já si jdu pro tepláky, jakože... Ano, počkat, já mám takovýhle tepláky. Vždyť to není přímo tohleta jako modrá, ale je to taková... To je prostě až fialový, to je... nechci. Dobře, nechám to, ale ono to je víc světlý. Je to víc takový... světlý. A necháme to takhle, to jsou moje tepláky, jo. Mám je celkem času, třeba ve vlogách jsem je měla a tak. Takže si myslím si, že to budete jako znát. Teďka jako hodně často nosím klasický černý... Dílko, je to nějaký dílko, tady černý dílko, dobře, tak není úplně černý, ale to nevadí, ježišmarja, kolik vrstev to má, sakra, tak to nechci, kdo by se s tím srál, prostě černý dílko, dobře ne, víte co, beru mikinu, a teďka sice mikinu nemám, ale teďka nosím furt červenou mikinu, takže prostě červená mikina, jo, teďka budou důležitý vlasy. Řekla šata, nejsem. Musíme najít nějaký drdůlek, jo. Já teďko přemýšlím, jak já si dám make-up na sebe. To je hodně špatný. No, mám to rozáru, ale budeme s tím jako souhlasit, jo, že to je prostě drdol. Teďka teda make-up, nejvíc co tam jako není namalovaný. Dneska vůbec nejsem namalovaná, takže něco takovýho. No, jsi krásou. A tak ty to máš takový jednodušší, jako já tady nemám skoro vůbec nic. Já vůbec nevím, co si mám dát. To je strašně špatný, Maky. Asi řekněme tohle, pak musíme najít brýle, máme nějaký okulárie. Jako, já jsem asi ready, promiň, tohoto je nejhezčí varianta, co jsem já sám ze sebe mohl jako vytvořit, jo. Černý obroučky. Černý obroučky. Černý, vezmeme si tady tenisky, bílým, ano, ty teďka taky nosím. Baťoch, ideál. Ten bychom třeba, počkej, jaký baťoch mám, modrej mám baťoch. Takový jako tmavej baťoch modrý, jo, chápeme se, s černým. Ještě něco bych tam... Tyšmaré, co ty máš na sobě? Ale jako jo, celkem to na tebe sedí, to by pravda. A sedí to na mě, tohoto moje, čuč. Hej, v celku jo. Ježiš, ale to vypadáme docela dobře. Takhle nějak vypadáme, jako. Ale jako jo. A víc jako asi na sobě nedám, protože já nic jiného nenosím. Sice ano, teď mám třeba žlutý tričko, ale to je jako tričko jenom, ale jinak většinou nosím mikinu. Takhle s ním prosím i do práce. Bože. Akorát, že já bych jako to asi nechala, no. Já jsem spokojená se svým outfitem. Akorát, jako nesedí tam úplně ty brejle, jakoby, že to není úplně do té soby. Já je mám trošku víc takový jako větší, ale to vůbec nevadí. Ale chápu, že prostě ty lidi nevědí, jako jak vypadám, jo. Nicméně dávám z té jedničku, že to je takový divný outfit, jako. Jako, jo. Já jsem spíš zvědavá tady na kluky, nebo i vlastně na, nevím, kdo se tam všechno připojil, tak jak mě vytvořili. Hele, celkem... jako jo... Hele, mně se to líbí, dávám za 3. Taky 3, no. Dávám za 3, hele, i ty vlasy jsou celkem dobrý, jako dílkově, když mám rozpuštěný, teďka je nosím hodně často i vlnitý, protože se dělám copánek na noc, takže jako za mě dobrý. Ale... jako... Až na tu sukni. Ale... Já jsem chtěl říct, že ta sukně moc jako k tobě nesedí, no, ale dobře. Moc taky sukni nemusím. Ale to moc nevadí, dávám 3, protože jste se dobře snažili, jako zatím dobrý.
Takže jsem zatím spokojená. Chápu, tohle zase nikdo nevěděl, jak to vlastně vypadám a tak, takže jako taky dobrý, teda ty vlasy jsou šílený. Ty vlasy jsou zajímavý, no. Tam jsou dvoje daný do stejné barvy, ale jako moc to k sobě ani jako s tou strukturou nesedí, takže za mě ty vlasy nebyly ok, ale to vůbec nevadí. Až na ty dlouhý vlasy, ještě takhle dlouhý vlasy teda nemám, jo. Ale a... jako už se to přibližuje, ale nicméně teda jako ten kluk... To já dělám Roblox to... postavičku. Ne, já jsem nehlasovala, chtěla jsem na trojku, chtěla jsem na trojku, fakt. Já jsem taky nehlasoval. Mělo by to tam být trošku delší. Endo, tam je top. Líbím se ti, jo. Jo, jo. Vážně, vážně. Vlastně, jedu, jo. Jedu, jo, jo. bože, trošku mě mrzí, že jsme nehlasovali to minule, protože to se nám jako líbilo. Ale to je fakt pěkný. Maki je taková rostmila. Jo, jako sedí k tomu i to líčení, no. Jsem spokojená, jsem zvědavá, kdo zvítězí, jestli Venda nebo já. No já si myslím, že rozhodně ty, jako. Ale Tomáš to celkem taky jako vystihnul. No, nevím, jestli by si zrovna teda dala na sebe teda to, co máš nahoře, ale... Jako je pravda, že to triko takhle jako ne, nejsem zrovna odhalující jako typ, odhalené. Ale dobrý, jinak jako dobrý. Jo, tak, to na hlavě dobrý. Je určitě dobrý, no. To na hlavě, dík. A já jsem kde? Na to, že jsme užrali kan a Tomáše vlastně já jsem zase čtvrtej. Ale jsi v podstatě i třetí a druhej. To je jedno. Tak jsme u nich nehlasovali, což bychom dali trojku, takže ty by byl možná i první, Vendo. To je jedno. To je možná dobře, že jsme nehlasovali. Bože můj, dáme si, nedáme si, tady bychom to ukončili. Já doufám, že se vám to líbilo, Venda se už slíknul. Asi ne, já už jsem odešel. Ty už si odešel. Okej, okay. Já doufám, že se vám to líbilo, mně se to líbilo moc, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.